Byl krásný den. Je to nádherný. Ale jako sluníčko mi nedělá zle. Uděláme krásný záběr takhle. Jak se to jmenuje, nevím už. Namo něco. No já vím, Maloměřice. Jo. Jo, to byla vlastně hlavní hala, že jo? Jo. Nebo pro ně, že jo, ale já jsem myslel, že hlavní je, že jo, ta... Já myslel, že hlavní je... Jak se to jmenuje? Jo, oni v mužích možná neměli totiž otevřený. Tohle zkusím zopravit zajímavě. Prosím. Počkej, ještě si tady vezmu kečupa. Já chci sem. Ty jsi sem, ok. Samozřejmě. Pozdravíme se do videa, pojď. Čau. Dáme si káves. Čau, hermej, čau. Čau. A už to. Já mám jonťák. Dem. Proč? Pojď. Dobrý, že mu ne, takhle? Ještě jednou, jasný. Ještě dobrý, ale super. Pět. Koho jsme porazili? Honza! Kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět! Yes! To je to těžší zápas než předtím, jo? Bude to lepší. Třeba primárně lidi byly breaky, jo? Ztratíme balony, kulka dál, oni půjdou tam všichni dopředu, jsou tu přečísli, řešit to dobře, jo? Takže to bude se opravdu ignorovat, nedělat tam ty fatály v té kulce. Já to sedeme? Jo, jde. Jo, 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 jde, jo, jo, to chutná. My jsme tekli 1-0, 2-0, nic se neděje. Jo, je to 2x15, je to dlouhý, jo? Vůbec nic se neděje. Vždycky, ano, vidím. Je to?
Jedeme. Ale. Jdeme.